Luxfery. Jsou Luxfery báječná věc, která vám umožní hrát si se světlem, barvami, designem, o zvláštní prostor a nebo je to ošklivý přežitek z dob komunismu. V první části tohoto videa se zamyslím nad tímto tématem a v druhé vám prozradím proč a jak jsem se rozhodl Luxfery řešit já v tomto půdním prostoru. Takže vítejte u třaskavého tématu. Luxfery jsou s námi již nějakých 150 let, přesto asi ve stavebnictví není téma, které by naši společnost názorově tolik rozdělovalo. Osobně si myslím, že to je tím, že v 60., 70., 80. letech za komunismu se stavilo hlavně tak, aby to bylo funkční a účelové. Luxfery byly používány čistě k přenosu světla někam do nějakého temného zákoutí a na nějakou krásu a design se moc nekoukalo. Konec konců, kolik asi za komunismu bylo bytových designérů? Nevím, ale moc asi ne. A proto u nás v dnešní době stále ještě Luxfery zůstává jako takový trošičku zprofanovaný materiál. Nicméně, když se od tohoto oprostíme a přistoupíme k Luxferám s čistou myslí, tak si musíme přiznat, že je to úžasný přírodní materiál, který výrazně rozšiřuje naše stavební a estetické možnosti. Nehledě na fakt, že světlo je jednou z nejzákladnějších potřeb k bydlení a Luxfera se svou schopností světlo nést je tedy velice dobrým pomocníkem. Výrobci to již dávno pochopili a dnes jsou Luxfery drahým, řekl bych, až luxusním materiálem s ohromnou variabilitou. Takže kromě klasických Luxfer o velikosti 19x19x8 cm máte i všelijaké designové cely o jiných rozměrech. Máte Luxfery, které jsou barevné nebo čiré, Luxfery ukončovací, rohové, vyrábějí se protipožární nebo pochozí Luxfery a dokonce existují Luxfery, které jsou silnější a nazývají se tepelně izolačními. Luxfery mají velké množství dekorů, mohou být i průhledné nebo pouze klasicky průsvitné. Výrobci se předhánějí v různých speciálních limitovaných edicích. A dá se říct, že opravdu můžete mít prakticky cokoliv, na co si vzpomenete. A taková středně velká luxferová stěna vás dnes klidně může být na 100 000 korun. Jak pomalu přibývají zdařilé realizace Luxfer, které jsou hezké i funkční, tak se mi zdá, že to veřejné mínění se tak trošičku obrací a Luxfery přicházejí do módy. Já osobně módním trendu moc nepodléhám, spíš se jim snažím bránit, ale Luxfery se mi velmi líbí právě pro ty jejich užitkové a estetické vlastnosti a navíc věřím tomu, že taková velmi zdařilá realizace je nadčasová. A tady se dostávám k druhé části tohoto videa, totiž k tomu, jak jsem se Luxfery rozhodl v tomto půdním bytě vyřešit já. V základě je to prosté. Tady chci mít 3 metry vysokou a asi 2 metry širokou luxferovou stěnu. Ta má prosvětlovat ten prostor za ní, což je budoucí koupelna bez okna, a současně tu koupelnu oddělit od tohoto hlavního prostoru. Moje původní představa byla nějaká jednoduchá, jednobarevná, bílá nebo z čirého skla udělaná stěna. Zvažoval jsem pouze funkčnost takové stěny, ale pak jsem si uvědomil jednu velmi důležitou věc. Tento půdní byt, minimálně co se barev týče, by mohl působit trochu nudně, protože palubkový podhled plus krokve budou natřeny na bílo, stejně jako stěny. Podlaha bude cihlově červená, aby ladila k těm přiznaným cihlovým zítkám, které částečně stojí. Zbytek krovu, schodiště a budoucí pracovní deska na lince budou pravděpodobně v tmavší barvě dřeva. A pak už vlastně pro zpestření zbývá akorát to modré olemování střešní oken, které již existuje a které částečně přinesu jako olemování kolem budoucích dveří.
Takže se obávám, že s touto kombinací barev by ten půdní byt vypadal trošičku fádně a já fádnost rád nemám. A tak jsem si řekl naopak. Místo nenápadné stěny tady udělám pestrobarevnou luxferovou stěnu, která se stane ústředním prvkem tohoto prostoru. Navíc každý, kdo vystoupí na schodiště, si ji okamžitě všimne. Přiznám se, nejsem profík, takže tady jdu poněkud do rizika a dost lidí mě o to zrazuje, ale já fakt věřím, že to bude vypadat pěkně a se svojí tvrdohlavostí neustoupím. Nehledě na to, že když se to nepovede, tak víme, kdo za to může. A další věc, na kterou se těším, je to, že když tato hlavní část bude potemnělá a já rozsvítím v koupelně, tak to barevné světlo tu bude vytvářet zajímavou atmosféru, což platí i opačně pro koupelnu. Navíc tady s vám musím svěřit, už jsem se tady jednou svěřil a svěřuji se po druhé s mojí další fantasmagorií. V tomto místě chci mít asi 3 metry dlouhý a 1,5 metru široký, to znamená řekněme nějaké 4 metry čtvereční. Nemohu to nazvat květináčem, spíš obroubeným prostorem, ve kterém bych chtěl, aby mi rostla taková ta stínomilnější subtropická a tropická vegetace, včetně 3-metrového kávovníku, který mám již připravený. A věřím, že to světlo, které bude přesto listový, bude zase vytvářet trošku jiný dojem. Nehledě na to, že přímo v tom květináči bych chtěl mít nějaké bodovky, které když rozsvítím, tak to bude opět dělat atmosféru trošičku jinou. Uznávám, že to celé zní poněkud šíleně, ale originalita je zaručena. A co říci závěrem? K první části videa mám toto. Nebojte se luxferu, když to uděláte dobře, bude to vypadat krásně. A upřímně řečeno, ono se dá designově lecos zkazit obyčejnou zdí nebo špatně zvolenou barevnou kombinací dlažíček. Všechno je to otázka vkusu a citu. Co se mé vlastní luxferové realizace týče, tak já jsem rozhodnut do toho jít. A to přesto, že toto je půdní byt, kde si musím velmi hlídat váhu. A jak dobře víte, ty skleněné kostky jsou velmi těžké, takže já to budu muset v místě té budoucí stěny řešit nějakým ocelovým profilem, který tu váhu roznese. Zvažoval jsem chviličku i luxfery plastové, na které jsem na internetu narazil, ale jelikož jsem nedohledal žádné doplňující informace, abych tuto variantu mohl vůbec zvážit, a také proto, že prostě mám rád přírodní materiály a nemám rád plast, jsem se rozhodl zůstat u luxfer klasických. A teď si zahraju trošku na youtubera. Odebírejte mě, sledujte mě, ať víte, jak tahle šílenost s luxferovou stěnou a vegetací před ní vlastně dopadne. Sám jsem na to extrémně zvědavý. To je pro dnešek vše a příště bude to, co jsem slíbil, trošku matematiky. Zkusím totiž spočítat, na kolik mi vyšla tato celá nová střecha od krovu až po poslední tašku. A pokusím se to tak aspoň přibližně přepočítat na současné ceny, což bude fuška, ale do té doby se mějme fajn.